No, tak já teda nevím. Já myslím, že to není zas tak moc dobrý nápad. Taky by mě to bavilo, ale... Tati, tak to udělejme, nic se nic nestane, to bude skvělý. No, to je jasný, že to říkáš, že se nic nestane. Jenom protože mamka je jeden den na výletě, tak nemusíme hned něco vyvést. Myslíš, že pool party je ten nejlepší nápad? Ale Martine, party u bazénu, tak bazén vyhřejeme a do večera to bude všechno pryč. Vidíš, tati, stejně Štefan by to zvládnul, prosím, prosím, prosím. No, tak teda dobře, tak to teda udělejte, no. A co? Co má Hanka udělat? Co uděláte? Jestli Hanka bude mít nový pokoj, tak já chci taky. Ale prosím tě, jenom protože Hanka něco dostane nebo něco uděláme, tak to neznamená, že má Hanka nový pokoj. Jedná se o moji bazénovou party, pozvu svoje kamarády. Ale tati, mamka tady není a Hanka má hnedka bazénovou party. Ale Juliane, vždyť ty taky pozvi svoje kamarády, můžeme to přece udělat dohromady. Jo, tak to je skvělý. Nikdo ale neskočí do toho studeného bazénu. No, tak na to máme taky řešení. Štefan se o to postará. Pěkně ho vyhřejeme. Nebojte, já se hned pustím do práce. No, tak to vypadá. Dobře. Tak, a já všem napíšu. David, Pia, Becky a John a samozřejmě Filip. Pia nemůže, no to je škoda, ale nepíše proč, no tak to nevadí. Tak, už naše party může začít. Jak to tady vypadá? No to je skvělý. To vypadá úplně perfektně, Štefane. Ahako, můžeme dokonce hrát vodní polo, no podívej na to. No já jsem taky dřív hrál vodní polo a říkal jsem si, že byste si s tím mohli užít pěknou legraci. A tati, ty jsi tu postavil bar? No tak se strejdou Štefanem jsme to postavili, ale já jsem tu barmanem. A podívejte, co tu zase máme. Já už jsem úplně zapomněl, jak je ta skluzavka dlouhá. Hanko, my budeme mít takovou skvělou party. Ale Juliane, nezapomeň, že to je moje party, že jsi jenom pozvaný. Jo, to je úplně jedno, jestli to je tvoje party nebo moje party. Hlavně, že tu máme všichni party dohromady. Hej, Juliane, my už jsme tady. A to jsem teda zvědavá, jak to bude v tomhle studeném počasí s tím bazénem. No, mně je to jedno, já se těším do vody. A tolika jídla. To budou všichni teda koukat. Hamburgery, hranolky, dokonce i melon. Já jsem vůbec nevěděla, že už je prodávají. Juliane, podívej, vy tady máte skluzávku v domě. Steve, to si ještě nikdy neviděl? Julian už ji tu někdy měl? No, to je pravda, měla sice jinou barvu, ale teď můžeme hrát házenou. Tady je ta bazénová party. A konečně někdo z mých kamarádů. Ahoj, Filipe. Ty tedy vypadáš dobře. No, ty samozřejmě taky. Já jsem vůbec nevěděl, že můžeme organizovat bazénovou party takhle v zimě. No, můžeš to vyzkoušet, voda je pěkně teplá. No, proč ne? Já teda skočím. O, no tak je to krásně teploučký. Já teda nevím, kde jsou všichni, co jim tak strašně dlouho trvá. Ahoj, já jsem tady, říkal jsem si, že přijdu, je tu Pia už? No, Pia dneska bohužel nepřijde, Johnem. Tak, John už je tady a určitě budeme mít všichni spoustu legrace. Juliane, házej. No, tak to vypadá opravdu dobře. A teď ještě chybí David. Tak nemáte ještě něco jiného? Já na tohle zrovna nemám chuť. No, tak máme pizzu, hranolky, hamburgery, nebo ti můžu udělat vajíčka. A ne, díky, tak to já si vezmu radši ty hranolky. O těch vajíčkách mi Julian vyprávěl, ještě by šla tomu z bolesti břicha. Taková drzost. Moje vajíčka jsou nejlepší na světě. No, tak je mi to líto. Filipe, teď jsou tady jenom samý prckové, Julianovo kamarádi. Ale to nevadí, Hanko. Já jsem rád, že jsi tady ty. Ty jsi tak milej a podívej, tam je David. Ahoj, Davide. No, tak to bylo jasný a hned na mě zapomněla. Ahoj, Hanko, já s tebou musím mluvit. Ahoj, Davide, kde máš věci na plavání?
Jestli se chceš převlíknout, tak můžeš do jiného pokoje. No, já jsem ti nechtěl psát, ale já dneska nepřijdu, já nemůžu. A proto jsi sem přišel? No, chtěl jsem ti to říct osobně. No, já nevím, jak ti to mám říct, ale mám dneska rande s jinou holkou a doufám, že nejsi naštvaná. Ale prosím tě, Davide, proč by byla naštvaná? Já jsem mám hroznou radost naopak. Já doufám, že si to rande užijete. No, tak jsem teda docela se mi ulevilo, Hanko. Já jsem nečekala, že budeš takhle tolerantní. Tak si to užijte, Davide, a ahoj později. No, určitě se domluvili na nějaký rande. S tím jsem teda mohl počítat. Hej, dávejte pozor! Já můžu klouzat jako první, je to moje skluzavka. A vy počkejte, než až budu úplně dole, ve vodě. A teď, když to zablokuju, tak musíte celou dobu čekat. Pust mě, ten to schytá. Hej, Sáro, já jsem ti říkal, že máš počkat. A já už tě neudržím. A já taky jedu. Pozor. David se domluvil s nějakou holkou. To by mě teda zajímalo, kdo to je. Hanko, a je to vůbec důležitý? No, tak já nejsem žádlivá, jenom by mě to prostě zajímalo, jsem zvědavá. Ale to je jedno. Víš co, Filipe? Tak je ta voda vyhřívaná, ale mě přece jenom trochu zima. Já už tě neudržím, hej! A už je ti tepleji? No, trošku. Pozor, já jedu, já už se neudržím, Hanko, Filipe! Co se děje, Filipe? Počkej, Julián jde, pozor! Proč tady takhle stojíte? Tak to teda byla pěkná katastrofa. Štefane, já jsem myslel, že děláš plavčíka. Děti, jste v pořádku? Juliane, zbláznil jsi se? No, tak to je mi teda líto, že si tu naší pool party užívám. On mě teda pěkně trefil do hlavy. Vidíš, ty jsi akorát zranil Filipa, ale prosím tě, to nebude zase tak špatný. Jestli se to dozví Klára. Filipe, pojď vylez, já ti to sladím. No, tak to teda dělá dobře. Doufám, že nebudu mít žádnou bouli. No, tak je mi teda líto, že nemáme nic jiného než tu zmrzku. To je všechno Julianovo chyba. Bolí tě to, Filipe? Ne, tak to se prostě stane tu a tam při plavání. Hanko, nic si z toho nedělej. Ta bazénová party je i tak super. Sáro, taková otrava. Ale Juliane, tak se mu prostě jenom omluv. No, tak teda jo. Ahoj, Filipe. Já jsem Julian a chci se ti omluvit. Je mi to líto, že jsem do tebe sjel. Ty si to děláš ještě srandu, že jsem mohl zranit? Ale prosím tě, Hanko, Juliane, to není žádný problém. Víš co? Filip mi chtěl zrovna dát pusu a ty si to všelí překazil. Sáro, Juliane, myslím, že bychom radši měli jít. No, jasně, Hanka se zase chtěla s někým pusinkovat. Hanko, ty jsi myslela, že jsem ti chtěl dát pusu? No, ne, že jsem to nechtěl, ale jenom jsem tě obejmul. Já jsem nevěděla, že jsi to chtěla. No, to mi tak vyklouzlo. Nechtěl jsi mi dát pusu? No, tak. A to nemuselo být, teď se tam pusinkujou. Juliane, tak tam nekoukej. Pojď radši tady do vody. Hrajeme házenou. Tak pozor, já skáču. Davide, jsme teda teďka spolu, jako chodíme spolu? No, tak já myslím, že jo, nebo ne?